Vítám vás u dalšího povídání u piva s Pandátou Výčepním. Tentokrát jsem si pozval jako hosta herce, muzikálový herce, producenta, zpěváka určitě, když muzikálový herec. Co bys ještě o sobě mohl říct? Tomáše Vaňka, já se omlouvám, že jsem tě nepředstavil celým jménem. Naprosto v pořádku. Vždycky na začátku toto povídání vzniklo v době, kdy bohužel nemohli za náma lidi do hospod nebo do restaurací. Vy jste to měli stejný jako do toho kina divadla, tak jsme vlastně začali natáčet takovýhle podcasty a protože to lidi docela baví, tak v tom pokračujeme a vždycky na začátek dám slovo tomu hostovi, aby řekl něco smysluplného, hezkého, uvítacího, takže většinou máš pivo v ruce, tak klidně stačí na zdraví, ale co chceš, je to tvoje. Tak já bych u toho zůstal, já bych popřál nám i všem okolo na zdraví teda. Tak na zdraví. Výborný. Díky moc. Já se vždycky těch hostů ptám na úvod, když jsme se vlastně poznali, jestli si pamatuju na naše první setkání. Diváky možná zmate, že si tykáme, ale jak to je s naším prvním setkáním? S naším prvním setkáním je to právě před chviličkou tady v Červeném jelenu, kdy jsme se vlastně představili, já jsem ti řekl dobrý den a ty jsi mi řekl nazdar Tomáši a od té doby si tykáme, je to teda asi 10 minut. No. Jo, přesně tak. Pro mě to je nestandardní, nezvyklý, samozřejmě lepší, když tady mám hosta, kterýho trošku znám, ale myslím si, že to bude o to pestřejší, hezčí povídání, něco jsem se o tobě přečet a maličko se připravil. Mě se teda poznal teďkonc, ale Červeného jelena jako takového už vnímáš nějakou dobu, nejseš tady poprvý? Ano, ano. Vlastně myslím si, že od doby, co jste to otevřeli, ty jsi mi říkal před chvíličkou v roce 2019. Listopad, konec. Listopad, no určitě těsně potom jsem se musel hnedka zavítat, protože vím, že já Hybernskou procházel už dávno předtím mnohokrát a jednou mám pocit, to bylo po nějakém představení tady vedle v divadle Hybernie, jsme se prostě sem šli někam hledat, jako kde se napijeme. A objevili jsme právě herci, náhodou zcela. Herci, muzikanti, tak to je jasný, ty se musel jasný, vždycky spláchnout. Jasný. No ne vždycky, ale tak já jo. Jasně. A objevili jsme právě jelena. Já když jsem sem přišel poprvé, tak jsem zůstal mezi vraty, nebo prostě obrovský, říkám tomu vrata, stát a koukal jsem prostě úplně jak na zjevení, protože tohle je pro hospodu naprosto netypický prostor. On to taky není původně prostor navržený pro hospodu. Byla to banka, no. Ano, jasně. Ale je to naprosto nádherně vydesignovaná vlastně jako věc, patra všude, každé jiné detaily, vaříte tady skvěle, pivo je skvělé. Pro vás jako pro mě se zajímavý ty interiéry, to je jo. Jako... A já vůbec tu architekturu dokážu ocenit, mně se prostě opravdu líbí drobnosti, detaily, všímám si toho. Tak dneska seš poprvé tady, tak si všimni takhle na spodku těch nášlapů, jak je tam vyřeznutá, no, to je jeden z detailů, který Standa Fiala neopomenul. No tak my jsme byli sousedi, ty vlastně v Hybernii jsi vystupoval nebo hodně hrával. Ještě už hraješ, je to nebo... delší čas, ne, už ne, teď zrovna ne. Teď zrovna ne, takhle, no. Ale jo. Takže tam jsi zavidovaný, chodí ti furt měsíční plat. to by bylo krásný samozřejmě. Ale není to všude takhle. Ne, bohužel takhle není všude a u mě už vůbec ne. Mně nikdy nechodí měsíční plat, já jsem vlastně od začátku, co to dělám, na takzvaný volný noze, takže mě vlastně chodí plat jenom za to, co kde zrovna udělám za kšeft. Ale jako za nějakou pravidelnou rentu, taky už jsem nad tím přemýšlel v životě párkrát, bych se možná taky nezlobil. Tak scháníme Výčepního tady. Takže by si to rovnou zaspíval. Já mám pivo moc rád, ale zase až takhle asi ne. Jo. Fajn. No a vždycky na začátku toho povídání, když se takhle trošičku jakoby oťukáme, seznámíme, protože fakt to nemáme připravený, je to živý, nechci to tak mít, tak mám připravený pro hosta jako takový malinkatý dotazníček z toho, co jsem si o něm přečet a dám ti vždycky na výběr jako jedno nebo druhý a ty mi na to odpovíš, klidně může říct oboje, rozvíc to, no, dobře. Klidně může říct, že ani jedno, to se taky může stát. Takže to je taková jako mini anketka a potom bychom přišli k tomu tvému životu. Je to tak? Jo, jasně, určitě, pojď na anketku. No. První otázka, pivo nebo víno? Pivo. Jednoznačná odpověď. Jednoznačná. Víno vůbec? Určitě jo, ale když se ptáš na volbu pivo, víno, tak rozhodně pivo na prvním místě. A víno jako opravdu jakoby příležitost třeba k večeři, nebo že třeba máš náladu večer, jsi doma někde na terase nebo někde prostě? Je to velmi různý. Pravda je, že nám lidi často, diváci třeba nosí dárky a zcela minimálně se mi stává, že dostanu pivo, spíš dostávám lahve vína. Ale já poměrně vařím často, tak ho používám třeba i k vaření. Je takhle, takže a občas si u toho třeba naliju tu sklenku, ale primárně vlastně, když třeba doma vařím něco, tak si k tomu naliju, protože to třeba liju zrovna do toho jídla. A... Takže budeš dělat gulášek, nebo budeš na pivu, tak něco málo tam naleješ a dopiješ. Tam, ale... No ne vždycky, že bych to dopil úplně, ale jo, tak jo, zhruba jo. Takhle. Jinak teda to pivo radši, no. Hladinka anebo šnit? Určitě hladinka.
Dneska zrovna šnit, ale kvůli jiným věcem, tak, že tak, večer tak, vytýká ještě nějaká, toho nějaký biznis nebo něco, dost, jasně, tak, právě. Tak jsme to nechtěli hrnout, to já jsem se nešetřil, takže jsem si dal hladinku, fajn. Z těch vín, když už teda bys měl šáhnout po vínu, tak bílý nebo červený? Červený. Jo, tam jako... Tam radši je, jo. Tam je jistota, jako... Já mám prostě obecně radši nějaký jako plnější vína, když už, a to většinou to červený splňuje spíš než bílý. Tam potřebuješ tu tříslovinku, tak, aby ti přejela přes jazyk, jasně. Předkem nebo polívku, co jako, po čem bys šel? Spíš jako, když bys šel na nějakou hezkou večeři, tak jako dáváš si polívku standardně nebo předkrm? Dávám si polívku standardně, mám polívky velmi rád, všeho druhu. Aha, takže polívka. Asi jo. Ale takhle, když jdeš k pivu a seš po jídle, tak ten předkrm není špatný. Takhle, jako já mám jídlo strašně rád, mně to je vlastně jako úplně jedno. Já si dám klidně předkrm, polívku, hlavní chod, desert a klidně ještě něco potom zase znova. Jo. Možná to na mě není úplně vidět, ale já toho s ním docela dost. Tak, fakt, to, je, jo. To je hodně slušný. Tak to mám tady zrovna jednu z věcí, rychlý oběd nebo večeře, to je úplně jedno, anebo několika chodové menu. Tak kdyby ses měl vybrat tohle? Tak bych si vybral to několika chodové menu. Jo, takže jako jo, no. Opravdu jo? Klidně menší porce a užívat jo, prostě celý jo, večer. Jo. Tak to je tady ideální, tamhle to mezipatro vlastně, tak tam má Marek Fichtner svoji restauraci Trezor, tam vlastně to prostřední a tam má několika chodový meníčko, kde právě to nedostaneš, takový ty obří věci z toho grillu nebo ty věci ke sdílení. Ano, a ale já mám rád to... i ten grill, ten tady je taky skvělý. Mimochodem tu kuchyni už jsem tady taky využil, to meníčko, jasně, jak ty říkáš. Jo, to několika chodový. Jo. Tak to je tak. Ano. Takže když je nálada, tak by si zdal jako opravdu ten kulinářský zážitek radši než hole prostě přijít, rychle to do sebe nasypat. Ale je to jak kdy, je to vlastně... No záleží jak i na čase asi, víš. Vždycky záleží na čase, na společnosti, na příležitosti, na tom, co dělal předtím, co děláš potom. Maso vege, seš masožravec. Maso, jo, rozhodně. To mi bylo jasný, já to tady mám jako napsaný. Já teda nepohrdnu ani vegetariánským jídlem, já mám rád zeleninu, já mám rád všechno, fakt jo. Tak ideálně, když ten jeden chod je hlavně o jídle a pak k tomu máš nějakou tu zeleninku a tohle. Přesně tak. Hovězí a nebo ryby, kdyby si měl vybrat? Obojí, ale pokud jde o to, co jím vlastně častěji, tak asi to hovězí, no. Myslím. A domácí strava, už jsi se zmínil, že jako seš ten vařič, který si doma... Já vařím, peču, všechno. Jako i pečeš, jo? No, jasně, všecko. Jako chleba, rohlíky, sladký, slaný, všecko. Jako ty si doma pečeš rohlíky? Ano. Tak to je, zcela běžně. Tak to je masakr, tyjo, to je hodně dobrý. Tak to nám potom na závěr řekneš ten recept. Nějaký recept. Jestli ho máš z hlavy. Já myslím, že tady jako vám nepřidám nic, co byste už nevěděli, to jsou takové základní věci. Ale ne, tak jako bude docela zajímavý jako dostat recept od Tomáše Vaňka na pivní rohlík třeba. Na pivní rohlík, tak můžem to zkusit. Jo, přesně, to je pecka, hele, jestli si podle toho někdo upeče, tak... Dost bych se divil, ale dobře, zkusit dostaneš to můžem. Dostaneš potom zpětný vazby. Za jako. Pokus nic nedáme. Jasný, tak to je paráda. Takže domácí strava nebo restaurace, takhle jsem to myslel. Jako, takhle. Co preferuješ, nebo co máš radši? Dost rád mám, když mi někdo uvaří. Opravdu a ty jako... jsi sám, žiješ sám, nebo máš žiju, tebe stará přítelkyně, nebo... Teď ne zrovna, teď vlastně jako víceméně žiju sám a starám se ještě o matku, která je bohužel nemocná. Jo, to jsme se bavili, no. Ale jako vlastně jako vařím si sám pro sebe, maximálně ještě pro tátu, aha, který často třeba přijde z práce, jasně, tak taky uvařím něco, jasně, ale vlastně jako bydlím teďka sám. Aha. Teď jo. Takže čistě, když si máš vařit, tak jenom pro sebe, maximálně pro tátu. A to tolika nebaví, to je lepší, začít se dojít do té hospody. Ale ne, jako takhle, kdybych si měl vařit jenom pro sebe, tak to jo. To rozhodně většinou spíš objednávám jídlo, nebo si někam zajdu. No. Jasně. Super. Teďko už jdeme do toho tvýho jakoby kumštýrství. Seš spíš herec, nebo seš spíš zpěvák? Spíš ani jedno. A přitom obojí. Tak tohle mě zajímá, tahle odpověď, na to čekám, povídej. Ani jedno, nejseš herec? Spíš ani jedno z toho vlastně jako primárně jsem spíš měl říct. Jo, takhle. Jsem herec i zpěvák, když už na to přijde. Takže jsi takhle zpívající herec. A nebo hrající zpěvák. A nebo hrající zpěvák. Tak, no. A co je spíš, hrající zpěvák nebo zpívající herec? Já to opravdu jako nedokážu takhle říct. Myslím si, že je to vlastně úplně jedno. Když je potřeba prostě něco zahrát, tak to zahraju, a když je potřeba zaspívat, tak to zaspívám. A jestli jsem v tu chvíli víc zpěvák nebo herec,
Zpíváš si třeba upečení rohlíku? Tak už tolik ne. Bývávalo, ale teď už tolik ne. A je to znám na těch rohlících, jako když jim zpívá. Že jim zpívám. Jako víš, jako, že udělal nějakou zpívající kuchařku, jako víš, musíte zpívat tohle. A to je rohlíc. Docela zajímavý nápad. Počkej, a já strašně zapomínám, kdybych si teď mohl napsat, tak si to napíšu, ale... Poznamenejte mi to někdo, za zbývající kuchařku, to ještě nikdo neudělal. Kluci jsou šikovní, jako to je pravda, no. Jako já ještě, já pořád naspí, přemýšlím vlastně, recept. Jo, pořád přemýšlím vlastně, jako, že bych našel v něčem takovýmhle nějakou díru na trhu, ono už je dneska těžký najít, ale zbývající kuchařka, v tom začínám cítit velký potenciál. Tak, tak doufám, že to neuvidí moc lidí, aby ti to nevyfouklo. Tohle musíte vystřihnout potom. Jo, to vyšmikne, fajn. Hudba nebo tanec? Hudba. Jo? Tanečník nejseš úplně? Já tančím rád a hýbu se rád, ale nepovažuji se za tanečníka. Jasně. Opravdu ne. I když jako už jsem zatancoval v životě asi ledasco, ale stále já jsem kolikrát taky, když se pak vidím, jako kolikrát ty večírky, tak jako si říkáš, to jsou dobrý kreace. A to ani nemyslím takhle, jako na večírcích, spíš třeba tě, jako v rámci nějaký profesionální činnosti, ale nepovažuji se za tanečníka. A kdybys dostal pozvání třeba do toho Hvězdy tančí? Stardance myslíš? Mm-hmm. Nebo Hvězdy tančí, teď nevím, jak se to jmenuje? Stardance Hvězdy tančí, no. Aha, jo. Tak asi bych to neodmítnul hnedka, ale vím, že to je jako velká dřina. Dovedu si představit, jaká to je dřina, tak já to znám vlastně. Takže nějakou, vlastně nějakou choreografii vždycky děláte k něčem. Ano. Ale vím, a že tam to je to hodně, hodně intenzivní, tam jako tam je no, opravdu. Jako... No jasně, tak vzhledem k tomu, co ty lidi musí stíhat ještě normálně v běžném životě a k tomu tohle, tak je to vlastně, vím, velmi těžko skloubitelný a často prostě ty lidi padají na hubu. Logicky, protože je to psychicky, fyzicky především strašně náročný. Budu mít další povídání, další z hostů, někdy v budoucnu jsme domluvený, můj kamarád Tomáš Werner, krasobruslař, který se to účastnil a na to se těším, až mi poví, protože já je obdivuju úplně neskutečně, třeba Pavlásek, Imrich Bugár, že jo, starší pán, jako prostě lidi, kteří nemají úplně ty vlohy, jako bývalý diskař, koulař a tohle, tak jako to potom člověk kouká, no. Je to tak. Z toho umění, obrazy nebo sochy, co ti jakoby víc, jako že by tě to fakt interesovalo? A... Když už tak spíš obrazy asi. Jo. Já sice mám vlastně rád všechny jako hmotné větší předměty. 3Dčko, přesně, mě imponuje. Třeba to tankovou věž, tenhle prostor tady vůbec sám, jako když se rozhlídnu, tak se zamiluju téměř do každého druhého předmětu, který tady vidím, ale... Myslíš tamhle Petr a Láďa, tak Láďa je první a Petr je druhý. O živých předmětech, ale fakt je to tady krásný. Ale spíš vlastně, pokud se ptáš na ty sochy nebo obrazy, tak spíš obrazy, ty zachycujou přece jenom daleko, řekl bych, a teď, abych neurazil sochy nebo sochaře, jo. Pro mě, to je moje osobní vidění jenom, zachycujou podle mě častokrát daleko větší spektrum různých nálad, že barev, vyjadřují mnohá různá prostředí a vrstev, já nevím co všeho. Ale ty to znáš, ten vchod tady do toho Jelena znáš jenom z té Hybernský, že jo? Ano. Kdyby jsi šel Celnicí. Tam je taky vchod? Aha. Tam je taky vchod a lítají tam jeleni červený, okřídlený. Aha. Pozor. Pan sochař Abraham jako... Jakože lítají opravdu, jo? No nad hlavama, to, až budeš odcházet, tak tam dojdeme nakouknout, protože dobře, super. Jsou tam tři jeleni, jeden stojí a vykukuje do... Jednoho máte tady někde nahoře, ne? Ne, to je právě tady u toho vchodu. Hned, aha, hned, to je až vzadu. Toho už jsem možná viděl z dálky, jo, no, a to ale je, ne zblízka nikdy. A ten ti teda jako to je představivost a všechno, jako když fouká a vám fakt lítá, tak je to... Jako, ale samozřejmě volíš radši obraz. Když se takhle ptáš, tak asi jo. Co ty a sport? Máš rád sport? Jako? Vlastně jo. Seš fanoušek nebo jako aktivní? Nejsem plně fanoušek, ale jsem občas aktivní sportovec, vyloženě ale ne úplně kolektivní. Mám tady otázku právě, kolektivní nebo individuální? Spíš individuální, ano. Jo, takže jako kolektiv, jako to tě neto. Takže hokej, fotbal? Málo kdy. Hokej nebo fotbal? Nerozumím tomu, moc na to nekoukám. Mám rád, když už třeba by si se zeptal na hokej nebo na fotbal, tak bych řekl třeba radši, že mám hokej. Nevím proč, to je prostě pocitová záležitost. Rychlejší, akčnější, víc gólů. Možná, nevím. Vlastně jsem to nikdy neskoumal, nepřemýšlel jsem nad tím, ale je mi to sympatičtější. Spíš jsem měl, pokud jsem měl v životě třeba nějaký kamarády, tak byli hokejisti primárně a ne tolik fotbalistů, možná to může být taky Kim. Jasně. Jo, nevím. Přišli jste někam na pivku, jak jste koukali na hokej a jo, přijde ti to smysl je to tak, ano.
Tak může být, hele. Neberu nikomu fotbal. On je krásný, krásný, můžeš zažít krásný fotbalový zápas a můžeš zažít i nudný hokejový zápas. Jasně. Ale většinou prostě v tom hokeji se toho děje trošku víc, padá víc gólů a tak dále, že jo, takže... Jasný? Tak, tak. Individuální teda, jo? Individuální. Tak tvůj sport jako? Já často jsem chodil běhat nebo do posilky, to už teď dlouho ne, ale když už, tak spíš tohle, no. Mám tady koloběh, takže jasný běh? Asi jo. Jízda na koletě, ne to? Ne, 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 moc ne. Hmm. Jako děcko určitě jo, měl jsem kolo odmala, jezdil jsem... Jak dlouho jsi nejel na kole? No, to zase tak dlouho není. To je tak měsíc zpátky možná, ale to jsem měl vlastně zcela výjimečně, než bych to provozoval pravidelně. Po dlouhý době ovšem předtím, jo, tak to je tak jednou za rok, nevím. Tak to nejsi cyklista. Nejsem, opravdu ne. Tak... Kino anebo divadlo, když máš volno? Půjdeš se pojet do kina na film, anebo bys šel do divadla na nějakého tvého kolegu, na nějaké představení? Co by tě... Chodím spíš do divadla, no. Jo, takže divadlo jako víc? Miluji filmy, ale pravda, že se na ně spíš dívám poslední dobou třeba na Netflixu. A... To je reklama, to bychom mohli dostat nějaký... Ano, pozor, vystřihneme. Ne, to můžem právě, no, pak doufám, že pošlou nějaký kačky. OK. Asi ne. Myslím, že spíš ne. Já si myslím, že určitě ne. Dobře, tak určitě ne, hele. ale spíš chodím do divadla, přece jenom já k tomu divadlu mám jako ve své profesi blíž. Teď jsem a je se to pro tebe i inspirace třeba jako? No určitě. Jo? Ano, ano. Včera jsem se vrátil z Londýna, kde jsem byl 4 dny a každý den jsem byl v divadle, takže jako chodím spíš do divadla, no. Tak to je hezký. Mimochodem, to jsem ti chtěl říct hned na začátku, že to pivo tak opravdu... Tak proč to neřekl? Protože jsem se zapomněl. K tomu já nedostal, nebo jsem to zapomněl. Ne, to vůbec takhle nemyslím, ale strašně oceňuju právě český pivo, protože tam jsem pil poslední 4 dny ty jejich výtvory a jako opravdu není to úplně ono, no. To český pivo je prostě něčím specifický, zvláštní, výjimečný. Ale já jsem teď podovolený, byl jsem na Slovensku za českým pivem a dělají to taky dobře, takže... Ale už je v Anglii, se asi najde nějaká hospůdka, kde by si... Jako, ale musel bys vědět, asi musel bys jo, jít jakoby za tím pivem. No. Ano, asi jo. Naštěstí Prazdroj na tom zapracoval. Ve volnu hudbu anebo knížky? Poslechneš si radši nějaký CDčko nebo určitě, jakoby muziku, určitě. Anebo si přečteš knihu? I čtu, ale opravdu si radši spíš poslechnu nějakou hudbu. Mm-hmm. Poslouchám úplně všecko, takže... Máš tam úplně jako je ti to jedno, jo? Možná mám nějaký vyhraněnější dechovka? Styly než jako jiný, ale vlastně... I dechovku dáš, protože dechovka je... Jo, to klidně. Jo, ale to musí být nálada, ne? Jako já... Každý den mi řekne, že poslouchá všechno kromě dechovky, já mu řeknu, a když jdeš na ples, tak jako co? A on, ty vidíš, tak tam jako prostě ples. Já mám dechovku pravidelně poměrně díky svojí matce, která, teď trošičku jako zvážním, ale vlastně jako nechci to vůbec, aby to vyznělo vážně, no, ale prostě je to tak. Já se starám o matku, která má Alzheimera a jediný vlastně, co jí tak trošku jako upoutá ještě dneska, je právě hudba. A to je právě ale ještě specifická hudba, ta dechovka. A nějaký disco nebo vyloženě pop rock. Moje mamka jako... poslouchala hodně country radio, to bylo jako vidíš. Moje mamča měla country radio. A tvoje mamka má ten dechovku. No, takže my když ji potřebujeme vlastně jako skoncentrovat, zabavit na chvíli něčím, tak ji pustíme dechovku. A to byl i nějaký televizní program, to sledoval soused, tam furt šly dechovky, jak se to jmenovalo, tyjo. Nějaký český televizní program, ne? Jak? Šlágr. Šlágr, no jasně. Takže šlágr u tebe teďko jede. Taky, no. Tak to je skvělý. Hele, další reklama na šlágr, ty už by mohli něco dát, ne? Tak, kočka nebo pes? Pes. A máš zvířátka nebo ne? Ty vole, jsem myslel, že jsem fakt běhnul nějaký šakal. Máš zvířata nebo nemáš zvířata? Měl jsem, teď už nemám delší dobu, ale měli jsme vždycky kolem sebe spoustu psů. Mm-hmm. Odmala, já nevím, tak třeba posledních 5 let už nemám, ale odmala jsem byl zvyklý na psy. Na spousty psů, takže mám radši psy. Jasný. Holčiny, blondýny, brunety. A to je jedno úplně. Je to... Fakt, úplně. To se mi dozví. Jo? A tak jo? Modrý oči, hnědý oči. To je taky úplně jedno. Ty vole. No řekni mi, tak ty máš nějaký takovýhle vyhraněný typ? No já blondýny úplně nemusím. Ne? A mně to je fakt jedno. Já když půjdu jakoby blondýna a bruneta, tak půjdu za tou brunetou. Aha.
To jako takhle, samozřejmě poznám potom, co je to zač a, a tak já už mám 30 let ženu, nebo přes 31 let se známe s Markétkou, takže Markéta, já, u mě vůbec, já prostě jenom Markéta, takže jako jasný, asi bych odpovídal stejně jako ty. Tak mám tam teda pro tebe, kdybys mi vycouval z těch holek, tak červená nebo zelená? Asi červená. Jo? Nevím proč, ale červená. I když mám rád přírodu, tak taky zelená, ale teď nějak jako na první dobrou mě vystřelila ta červená. Oni vždycky tvrdí, že když jakoby si máš představit barvu, tak si představ auto, jako kterou by si jako dovedl představit spíš. No. Jako zelený auto bych si představil. Zelený auto, znám zelený auta a není to úplně jako můj. To jsou vojenský tanky. Jako, nemyslel jsem, ale jezdí i normální osobák, že je zelený. Já vím, jasně. Jako není to nic moc za mě. No, no jasně, chápu. Vana nebo sprcha? Tak primárně používám sprchu, ale rád si taky lehnu do vany. To jako ne, že ne. Jasně, přece jasně. Jenom jako opravdu jednou většin... za čas si udělat tu pohodičku a lehnout si prostě opravdu jen tak jako do horký vody. To ono taky má něco do sebe. V dnešní uspěchaný době je to, tak. To 99% řešíme vždycky jako tou sprchou, ale pak když si jednou za týden napustíš tu vanu a víš, že máš 10 minut se tam v tom vyválet, tak to vůbec není špatný. Je to tak. To je super. A poslední otázka to dám každému. Co bylo dřív? Slepice nebo vejce? Na to už ale musel někdo odpovědět určitě, ne? Všichni na to odpovídají. Myslím jako vůbec, to je taková běžná otázka, jako, nebo otázka vůbec... Já se ptám vždycky na názor svého hosta a je mi úplně jedno, jestli to někde názoru přečet. Myslíš? No jasně. Aha, dobře, no já přemýšlím teda... Ono totiž tato bylo... odpověď jako hodně o tom hostovi poví. Jako. Aha. Mě tady řekli třeba Sparta. Takže říkám, ta odpověď vypoví, jako. Já si myslím, že... První mohla být vejce. No vidíš, tak to je, a kde se tady vzalo? A to nevadí, to už je potom napijem. Kde se tady vzalo? No? Napijem se a kluky, poprosím, jestli mi objednají další kousek jeden. No tak jsme si prošli mini anketu, doufám, že jako tě tam nepřekvapila žádná nějaký... Nepřekvapila, ale bylo to zajímavé. Jo? Je tam nějaká otázka, kterou bys tam doplnil, třeba to, co tě fakt jako baví hodně? Mě teď nenapadne, vůbec. Hele, vůbec, to ale jsou tvoje věci, teďko, ty si vymysli sám. Přesně, při tom povídání k tomu doběhnem. Každopádně, já jsem se o tobě dočetl, že jsi začínal s herectvím velmi, velmi mladý. Ještě na gymnáziu, jestli si nepletu. Já jsem na Gimple nechodil, jenom jsem v něm hrál, ale nechodil jsem na něj. Jo, vlastně Gimple, ty jsi hrál v Gimplu, promiň. Jo, promiň. Takže kde se to v tobě vzalo? Máš nějaký geny, jako máš předky, co by jako umělecký? Geny nebo... má každý asi, jestli mám jako umělecký, to nevím. Jako v rodině vlastně nikoho nemám, kdo by dřív dělal herce takže nebo takže prostě zpěváka. Jenom ty ses takhle poved. Poved, no, to je hezký, děkuju ti za to. No ne, tak jako jo. To je přeci krásný poslání, jako bavit lidi. Já to myslím taky. A člověk tomu musí mít ale vlohy. Určitě jo. No a to jsem právě myslel, jestli třeba jsi neměl někoho v rodině, vůbec. Ne. Nevím, to se tak nějak asi vezme, ale neodpovím ti na to asi, kde se to vzalo. Možná někdy v historii, těžko říct. Já jsem chtěl dělat strašně moc věcí a možná nakonec to skončilo díky tomu tak, že tím, jak jsem nemohl dělat úplně všechno, tak jsem si zvolil tu cestu herce, jasně, skrze kterou se prakticky můžu aspoň skrze ty role nějak dostat ke všemu možnému že jo, ale... To je jako jediný ty to vyzní jako, že si nemohu být nic, tak si nakonec čel. To no, ne, ale tak, vlastně tak, to tak. Jo? Jako, já jsem chtěl být doktorem, policajtem. Jednu dobu jako dítě jsem chtěl být králem, než mi došlo, že to není úplně možné. Tak ty si ho zahraješ aspoň. Tak si ho můžu zahrát, přesně tak. Tak to je dobrý, to je jako cesta dobrá. Králem bohužel to fakt se jako stát nelze. Není ta cesta k tomu úplně snadná. Jasný. A ty jsi rodák z Malý Boleslavy? Ano, narodil jsem se tam, ano. A žil jsi tam jako nějaký... Žijeme vlastně nedaleko v domě od Mladé Boleslavy, v takové malé obci, v Jivině. Ale dá se říct, že jsem Mladoboleslavák, ano. Takže dojíždíš jakoby do toho, jo? Dojíždíš do Prahy za živobytím nebo bydlím? Bydlím i tady, střídavě, už spoustu let a vlastně střídám to, no. Jasně. Jsem měl kamaráda z Sudoměř, Mladé Boleslavy, myslím ano. Se mnou studoval na tohle škole. No a základní škola, jak to probíhalo, jak u tebe, byl jsi ten student, který jako by opravdu poslouchal, češtinu jsi měl vždycky rád, hudebku jsi měl rád, nebo to jsi... jo, zrovna češtinu a hudebku jsem měl vždycky rád, určitě. A jestli se dá říct, tak zrovna v té hudebce ano, tam už si vzpomínám, že jsem vlastně vynikal nějak od té základní školy. V češtině snad ani tolik ne, ale v té hudebce, jo. Tu jsem měl opravdu jako velmi rád a myslím si, že tam bylo jako i znát docela. A tam jsem vlastně už někde kolem 7. roku začal chodit do dramatického kroužku. A když mi bylo asi 13, tak jsem
se přihlásil do dětského divadelního studia v Mladé Boleslavi v Městském divadle. Aha. Odtamtud už si mě občas vytáhli režiséři do svých her vlastně, když potřebovali nějaké dítě nebo jasně. mladšího. Takže dětská role. Dětské jasně. role a aha. mladší. Tak další kousek, děkujeme pěkně. Já to jenom dopiju, jo. Tak díky moc. Děkujeme, Vojtis. Tak. Díky moc. A zdraví, nemusíš hned pít, samozřejmě, jasný, když si dopije. Ale já se jenom zkontroluji, jestli to kluci dělají dobře. Já to asi nepoznám. Jak to poznáš, co tam jako mají dělat dobře a nemají? Tak, první bys měl správně zkontrolovat očima, jestli to nějak zakalený, špinavý, jako jestli je čistý sklo, není prasklý. Pak samozřejmě přivonit. Měl bys tam cítit krásně ten chmel i ten slad, no a potom se zhluboka napít, a aby ten závěr toho našeho povídání byl o to veselější. Tak fajn, dobrý. Ne, to je jako jenom to, i to má nějakou svoji kulturu, to pití. Fajn, takže jako děcko prostě, už vlastně v dětských letech si začal chodit do gramatického kroužku, kde tě začali obsazovat do nějakých rolí, a to ti trošku jako směřovalo potom. Já už jsem se chtěl po základce vydat na konzervatoř, kde jsem chtěl studovat herectví, ale... Pardon, bublinky. Cévočko. Tam mě nevzali. A pak jsem zhrzený šel studovat strojní průmyslovku, což byla jediná škola, kam mě vzali, protože jsem měl ze základky dobrý prospěch. A mně to bylo vlastně úplně jedno. Já jsem hrál v tu dobu stejně v divadle, které jsem měl naproti, přes ulici. Tam jsem dost často utíkal. Na školu jsem poměrně kašlal v té době a jenom díky tomu, že jsem se po škole vlastně před maturitou dostal na DAMU, na vysokou, tak jsem si dal za cíl, že tu školu dodělám, protože jsem potřeboval maturitu, abych mohl nastoupit na vejšku. Takže ty jsi to nedal za cíl, ty jsi musel udělat maturitu, aby tak, si mohl... Ano, v podstatě jo. Takže když to tak řeknu, tak za poslední 3 měsíce před maturitou jsem nastudoval všecko, našprtal jsem se opravdu úplně všechno, co jsem za ty 4 roky předchozí za 3 roky flákal, já se chápu. Za 3 roky, no. Dal jsem to nějak a pak už jsem nastoupil na DAMU a tím to začalo vlastně. A teďko docela zajímavá věc, ty vlastně jako jsi za krátkou dobu nasal všechno, co vlastně jsi... nestih naučit v tom, jak vy to máte s tou pamětí. Máš to dobře s tou pamětí, že se jako nastuduješ tu roli, ty texty, já v tomhle tom strašně vás obdivuji. Bývávalo to lepší. Je to jako věkem horší a horší. Je to horší a horší už teď, no. Samozřejmě, to je častá věc, že lidé si myslí, nejtěžší na tom celém je naučit se ten text. A spousta lidí nám to vždycky říká, jak vy se můžete naučit tolika textu. Já vás obdivuju. Přitom vlastně to je to, ne, že by úplně nejjednodušší, ale když to zkoušíte 2-3 měsíce, tak ten text se vám dostane automaticky do hlavy, i kdybyste nechtěli. Jo? I kdybyste mu sebe víc bránil, tak stejně během toho, jak každý den trávíte zkoušením těch scén, tak ten text si prostě zapamatujete naprosto přirozeně. Někdo to dělá tak, že ten text se naučí už před těmi zkouškami a už na ty zkoušky. To je jméno mého dědeček. Přesně, přesně. A ono to tak samozřejmě musí být ve většině případů. Musíš přijít trošku připravený. Musíš přijít připravený určitě. A ne jenom chodit s textem po jevišti, to bys vlastně jako nikdy to nepostavil dohromady, ale i tak. Kolikrát to je prostě opravdu velice jednoduchý díky tomu, že s tím strávíte strašně moc času. A tak nějaký jakoby dispozice pro to ten člověk musí mít, ne? Myslím si, že je to součást nějakého talentu, nějakých základních dispozic, které jako musíte mít určitě, abyste to mohl dělat. A pak je asi dobrý, když hrajete hru, která není úplně svázaná, jako že se tam dokážeš trošičku jako něco vložit, když zapomeneš, dá jasně, se to? Když jako... hraješ nějakou klasiku nebo nějakou vážnější věc, tak málo kde je prostor pro improvizaci, pardon. Do Shakespearea nevložíš nic, jako... I takcí mistři jsou, ale já s tím zkušenost úplně nemám. Většinou u Shakespearea se opravdu musíš poměrně striktně držet toho verše. Jasně. Jinak jsou samozřejmě typy her, komedií různých, kde se jakákoliv improvizace určitě snese, ale je to případ od případu. A co máš radši, když můžeš improvizovat, nebo když jedeš opravdu jakoby... Já mám radši tu svoji jistotku. Jo? Fakt, že jo. Jednou jsem měl příležitost vydat se úplně jiným směrem, trošičku improvizačním, když jsem nedaleko odsud v divadle Royal dělal svůj one-man show How to become chicken in 1 hour v angličtině, kde se vyžadovala poměrně velká interakce s diváky.
A tam si nikdy vlastně nevěděl, jak ty lidi třeba zareagují, co zrovna tam do toho nesou. Tam si říkáš, jo, teď to bude dobrý, všichni se budou smát a najednou ticho. Tak. A to taky se stalo párkrát, určitě. Jo, jako jo, no. Nikdy tak nevíš, se začneš smát sám, že jo. Něco musíš dělat samozřejmě vždycky, jako jasně, nějak z toho vycouvat, jo. To už si můžeš připravit i dopředu, ale zažil jsem tam to opravdu různé věci za ty dva roky, co jsme to dělali, a myslím si, že to mě v improvizaci velmi vyškolilo. Bylo to naprosto skvělý v tom, že jsme se viděli s turisty z celého světa. Já jsem poznal různý národnosti, různý mentality, jak na lidi funguje tohle a tamhle to, jak reagují na tohle a naopak ne. Hele, a asi je to jinak, jako kdyby, když si myslíš jako Čech, myslíš nějak jako fakt vtipnou věc a nenom zjistíš, že oni to jako prostě nepochopili a vůbec to jako není pro ně vtipný, nebo jak jsi tam měl? Taková obecná věc se dá říct vlastně o Češích, že těm to vlastně moc vtipné většinou nepřišlo. Ono to ale tak pro ně úplně taky nebylo. Jasně, jo. A obecně si myslím, že ostatní národnosti, ne úplně všechny, ale je to nějak jako ve většině tak, že ostatní národnosti ty emoce prostě projevují daleko víc, častěji, daleko hlasitěji se smějou, radši se s vámi prostě pustí do toho kontaktu, do interakce. A chtějí se jako daleko víc bavit než ty Češi mnohokrát, no. To je taková moje vzpomínka zásadní právě na tuhle věc. Tak za těma klikama, jak mám ty Čechy, který mají v sobě víc piv, tak to kolikrát se chtějí. Jo, určitě jo. Ale zrovna tady, říkám, pamatuju si vlastně tohle, to asi nejvíc, bylo to tak, no. A existuje třeba, že jako když cítíš fakt jako trému, že si dáš třeba jedno pivko nebo nějakou panáčka, nebo by ses jako uvolnil? Zrovna během tohohle jsem chlastal docela dost, ano. Jo, takže jako... Ale i na jevišti, to k tomu patřilo. Jasně, jasně. Ta hra se jmenovala How to become Czech in one hour a k tomu samozřejmě patří poměrně jako vehementné pití piva. Jasně, jasně. Jako správný Čech, jo. To myslím si, že ty budeš znát velmi dobře. No, jako jo, no. A my jsme velmistři v pití piva, možná vůbec jako jeden z nejpijanštějších národů na světě. Jasně, Angličani nám trošku šlapou na paty, pacholci. Trošičku, no. Ale myslím, že stále na ně ještě nemáme. Jasně. Takže pokud charakterizovat nějak Čechy, tak určitě jako pitím piva a různými dalšími věcmi, jako národní kuchyní, chováním, vyjadřováním se, oblékáním jasně, a tak. Takže opravdu jako, a cítil jsi teda jako rozdíl, když jako jsi zdal třeba opravdu, tyhle, hele, musím si dát to pivo na kuráž, jako odvážil jsi? Já si ho většinou nedávám na kuráž. Když už mám možnost si ho nejvyšší dát, tak je to buď v roli, ale tam se většinou pije nealkoholické určitě, a nebo v tomhle případě konkrétním, tam jsem pil klasickou českou Plzeň alkoholickou, ale to už tak nějak jako bylo jedno, to se sneslo, k tomu to patřilo, k tomu humoru. Lidi tam šli vlastně jako by za tím zažít něco českého. Přesně tak, přesně takže, tak. Takže počítali s tím, že to bude ano, prostě. Ano. A proč by se šedil nějakým birelem, když si můžeš dát prazdroj? Je to tak. Tak to je fajn. No a když jsme se teda stali na ten one man show, tak co tebe jakoby vůbec nejvíc baví? Ty jsi především muzikálový herec, je to tak nebo ne? Poslední dobou jo. Poslední dobou dělám primárně muzikál. Protože byl teda vyhlášený muzikálový herec 2018, jestli se nepletu. Nebo talent roku, nebo co jsi to měl? Ano, získal jsem cenu muzikálový herec roku 2018, ano, od divadelních kritiků, ano, za... Tak to je ale hezký, ne? To je jako... Jo, samozřejmě. Navíc za roli, kterou já sám jsem si vlastně jako vymyslel, ne, že bych si ji sám vymyslel, ale tu hru jsem sám produkoval, sám jsem tom hrál vlastně. To byl tvůj spolek, který ano, který ano, to bylo v rámci mého spolku, který už... Art for Rent, ano. A ten zanik, ten už neexistuje? Ten spolek existuje, ale já už v něm nepůsobím. A vlastně ta původní vize, kdy my jsme chtěli tady v Praze vydělat. No, to právě úplně. To podvědomí. To je dobrá vize, jako tady v Praze vydělat. Jako. V Praze udělat komorní hudební scénu na Malé Straně v divadle Na Prádle, tak ta vize už bohužel nám byla covidem překažena a já jsem se bohužel musel vydat trošku jiným směrem. Takže tohle jsme jako ukončili, no. Jasně. Takže už tam ani nefunguješ, nepůsobíš. Ne. A tam ty si produkoval dvě hry, jestli se nepletu, je to tak? A za kterou tu hru ty si dostal tu cenu? To byl první muzikál Tick Tick Boom. To byla česká premiéra takového komorního malého muzikálku pro tři lidi s malou kapelkou. Krásná věc. Muzikál o třech lidech?
Ano, muzikál pro Střelu. To bylo hezký, to bylo fajn. Jo, to je poměrně netypický, protože když se řekne muzikál, tak si každý na první dobrou představí vždycky velkou výpravu, obrovské obsazení. 80 minimálně postav, že jo? Jo, a to si myslím, že vlastně jako častokrát málo, 8-10. No ne, to tak vlastně to už začíná být jako muzikál, a jo. 20 plus a tak dále, že tak, to jsou ty velký muzikály, ale jako o třech lidech to jsem nikdy v životě neslyšel. Není moc muzikálů pro tři lidi, já vlastně teď nedokážu říct, asi není jediný, ale možná jich je jako opravdu by spočítali, bychom třeba na prstech jedné ruky, které takové vznikly na světě vůbec. No. Tak někom. A za ten muzikál ty si dostal to ocenění. Ano. To je hezký. A pak jste produkovali ještě druhý muzikál. Ano, muzikál Nenormální. Nenormální, a to se věnovalo nějaký bipolární poruše nebo něco takového? Ano, to bylo vlastně o rodince, v níž jejich matka trpí bipolární poruchou a je to celé o tom, jak vlastně ta rodina je tím sužována, jak ona se léčí, jsou tam různé i jako metody léčení, prochází léčením v jedné, v druhé ordinaci u toho a u toho doktora. A celé to o tom, jak to ovlivňuje tu rodinu, samozřejmě otce, navíc trpí ještě bludy, protože kdysi jim zemřel syn a ona ho pořád vidí jako dospělého, to je tak jeden z takových zásadních problémů, konfrontace právě s tím představami a no. A tam ty jsi fungoval jako producent a vystupoval jsi tam, hrál jsi tam? Ano, a obojí, ano, tak. Mhm. Mhm. A jako autorství, jako takový? Ptáš se, jestli jsem autor něčeho taky? Jasně. Ne, to já bohužel neumím, to mi nebylo nikdy dáno, nebo možná jsem to neskusil jenom, nevím, třeba se toho bojím, mám pocit, že na to nemám, nevím. Vlastně jako nikdy jsem se tímhle směrem nevydal, já jsem primárně interpret něčeho, co už vytvořil někdo jiný. No. Jasně, takže a tuto dílo, to Nenormální, to bylo od toho? To je původně americký muzikál, z Broadwaye přivezený, teď se hraje v Brně, v Městském divadle, po názvu vlastně převzal. A tam bylo víc než tři postavy? Ne o moc, šest lidí tam je, ano. Takže to byla vlastně taková taky menší věc. No. A tam můžeme navázat na to, že vlastně ty seš tváří projektu Cihla, patronem. Teda patronem. Ano, patronem. A i prodáváš cihly občas na stáncích. Ano, každoročně. Jo, ano, vždycky. Vedlo tě teda k tomu to, že ta maminka trpí nějakou nemocí? A snad ani ne tohle, ale byl jsem k tomu osloven tehda, jestli bych nestálo to stát se jejich patronem. A proč by ne, že? Tak jsem na to kývnul. To je organizace, která se vlastně 20 let, no už více jak 20 let, teď abych neřekl nějak blbé číslo, minimálně 20 let víc, 22 možná, zabývá tím, že mentálně postižené lidi se snaží vlastně začleňovat trošku více do společnosti, hledat jim práci, učit je starat se sama o sebe víc, staví pro ně chráněné bydlení a já jsem se tam vlastně mezi ně přichomítnul jako nejmladší patron mezi Simonu Stašovou a pana Jaroslava Svěceného. Pomáhám jim tak trošku šířit povědomí o tom, aby... Jak se člověk stane patronem? To tě oslovili, nebo ty oslovili se, nebo mě, ano. Tebe samotného to zaujalo? A... Ne, říkám, oslovili mě k tomu, jestli bych neměl zájem je podporovat jako patron, a tak jsme se na tom domluvili. No. Takže přátelství se Simonou Stašovou vzniklo tam a takovýhle věci? Potkali jste se? Určitě jste se potkali? Mnohokrát jsme se potkali, ano. Jo. No. Jo, tak to je hezký, že takovýhle dobrý věci... jsou taky součástí vás, no, určitě. Známých tváří. Kromě toho vystupování v divadle, tak jsi měl i nějaký televizní věci. Ten Gimple, ten jsem zmínil tady. Ten je asi takový nejzásadnější, co se týče filmů. Už je to poměrně dlouho. Ale nebyla to úplně tvoje prvotina, ne? Nebo byla? Filmová, ano. Já jsem myslel, že nějaká německá společnost natočila film. Teď. Aha. Ne, to si asi pleteš. Gimple byl opravdu můj první celovečerní, ano. Tak to jsem možná našel. Já jsem točil v Německu, ale to až později. Jo. Takže pokud je o první, tak to byl Gimple, ano. Jo. Takže Ulovit miliardáře byla další ano, tvoje ano. Cesta do lesa a Vejška, to bylo to vlastně je jakoby pokračování. Gimple, ano. Jo. Jinak kromě tu těch filmových rolí nebo toho, tak... Jsi z Plzně, ano. Nejsem. Já jsem tam jenom 3 roky pracoval, ale jsem taková houba, která tohle nasála a už to bohužel se toho nezbavím. Marketka mi za to doma nadává, ale tu tam, jak blázen. Jo, hned tam, tě to prozradí, ano. Jo, to mi zůstalo z Plzně tu tam, no. Tak kromě tu těch, jakoby...
tvých činností, tak ty si dost často propůjčil hlas, je to tak nebo ne? A jako jo, jo. Setkávali se s ním lidi, kteří jezdili německou společností? Taky, taky, jo, tohle si myslel, aha, aha. Jo, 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 já jsem namluvil pro autobusy, pro IC busy, ty už dneska ale mám pocit ani nejezdí. Ale jako němčině? Ne, v češtině. To bylo v češtině? Ano, jezdil odsud z Prahy do Německa a já jsem tam vyprávěl cestujícím o tom, jak, co mohou vidět po levé a pravé straně, jaké občerstvení se podává na palubě, že si mají zapnout bezpečnostní pásy, tak to jsou takové ty obecné instruktážní povídačky, co se v různých prostě ve vlacích jak autobusích. Jak se k tomuhle člověk dostane? Jako máš příjemný hlas, to určitě. Jako, o, děkuji, děkuji. Ne, jako takový... Jak se k tomu dostane? K tomu mě oslovilo nějaké studio, které dostalo zakázku Deutsche Bahn a já už dubbing dělám poměrně dlouho, tak prostě ví se o tom, pak si mě tak někdo občas zavolá, no. Aha, aha. A dubbing, na kousi dubbing, je to velká náplň tvýho jakoby profesního? Ne, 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 bohužel ne. Nebo bohužel, vlastně nemůžu říct, že by bohužel ono zas až tak dobře placené, to bohužel taky není. Aha. Pokud chceš se živit vyloženě dubbingem, tak myslím si, že to musíš opravdu se omítat každý den v dubbingovém studiu, aby se to nějakým způsobem dalo. A to já ne, opravdu ne. Já jednou za čas natočím něco v české televizi, občas se vrhnu někam mimo českou televizi do soukromého studia, ale je to spíš svátečně. Byly doby, kdy to frčelo u mě víc, ale ty doby jsou pryč, no. Jako český dubbing je hodně ceněný, myslím si, jako že jeden z nejlepších. Já si myslím, že to je taková ozvěna minulosti, jo. Dneska ten dubbing bohužel má velice různou kvalitu. Aha. Tím, jak se strašně pospíchá na to, aby se věci vyrobily co nejrychleji. A je to případ od případu. Myslím si, že se dovede dneska udělat ještě dobrý dubbing. Určitě jo. Jsou režiséři, jsou studia, která si zakládají na tom. A jsou hlavně díla, která stojí za to, aby měli dobrý dubbing. Ale... myslím si, že drtivá většina televizní, ale i filmové tvorby v dnešní době jede jak na zrychleném prostě pásu ve strojové výrobě a ne vždycky ta kvalita je úplně taková, jaká by měla být. No. A když bys měl dubovat postavu, tak co je pro tebe lepší, jako hraná postava nebo animák? A to je jedno asi, to je jedno. Pokud ta postava je něčím zajímavá, tak je úplně jedno, jestli je nakreslená nebo je zahraná nějakým živým hercem. U toho živého herce samozřejmě je trošičku ještě větší kritérium, řekl bych, nebo je tam nastavený ten level trošičku výš v tom, že musíte se nějakým způsobem přizpůsobit opravdu tomu původnímu herci. Kdežto u té animované postavy, tam myslím si to může mít výhodu v tom, že ten prostor pro vaši vlastní nějakou představivost, kreativitu je daleko jakoby větší a volnější. No. Třeba Rákosníček vody říky, no, jasně, tak. Nesmrtelná věc. Jasně tak, no. Jasně, jasně. Tak to je pěkný. A když teď zase utečeme od té profese a vrátíme se zpátky do toho tvýho jakoby soukromí, do toho tvýho života, máš vůbec někdy čas sebrat se s partou kamarádu a jít na pivo? Jako fakt jako no na pivo? No jasně, že jo. Jo. Já jsem se zrovna teď, to už jsem ti zmiňoval na začátku, nebo nevím, jestli jsme o tom mluvili, už mimo záznam nebo už v záznamu, když jsme se potkali, vrátil jsem se z Londýna, zrovna včera, kdy jsme byli 4 dny s kamarády, takže jo. Krom toho, že jsme tam navštěvovali divadla, tak jsme si ale dost dobře užili taky jako všechno možné okolo, včetně teda toho piva, proto jsem zmiňoval, že vlastně už mi to české trošku chybělo. Aha, jasně. A určitě, já se v tomhle neomezuju. A když bys měl teda vyrazit, tak půjdeš jakoby, přizpůsobíš se těm kamarádům, nebo ty seš ten, co si vybírá, jako kam, hele, mně se líbí tenhle podnik, půjdeme tam prostě. Já si vybírám takové kamarády, abychom se všichni nějak v pohodě dohodli jo. A nedohadovali se o tom. A vlastně jako většinou jsem s takovou partou lidí, která nemá problém třeba se jí rozdělit. Když někdo chce jít tam, tak jde tam a druhý tam. A pak se potkáte třeba přesně, nebo tak, no. Jasně. Jako, úplně v pohodě. Jasně, to je rozumný. No. A vybíráš si radši ty klasický, takový ty menší hospody, který mají, dám příklad, ty grillínkovi nebo něco takového, nebo máš rád takový ty moderny lokály, kolkovny? Víš, jako to by mě zajímalo, protože to je taky jako hodně vypovídá o tom člověku, jako jestli
jestli má radši jako to modernu totální, nebo takovou tu klasiku, anebo v současné době hodně, co se vrací, tak to je taková ta moderní klasika, jo? Že to je uspůsobený prostě. Já ti vlastně nevím, protože těch různých zařízení všude možné po světě je tolik. Každé je něčím jiné. A vybrat jako vyloženě nějakou obecnou sortu. Chceš ze mě tu odpověď vypáčit? Ne, protože já se jenom jako... Já nad tím přemýšlím, jo. Jako, protože... Kdyby jsi to podle toho vybíral, tak řekneš na první, ne? Hele, mě baví moderna, víš, jako takhle to není. U tebe to je jedno, de facto. Tak určitě je to tak, že pokud jdeš třeba po ulici, která je plná různých hospod a kaváren, tak některá se ti líbí méně, některá víc, ať už tím, co nabízí, nebo třeba už jenom tím, kolik tam je lidí. Tak půjdeš radši do hospody, která jako je praška, praská ve švech a žije, anebo do nějaký, která jako je poloprázdná, prázdná de facto? Většinou asi spíš tam, kde to žije. A zase na druhou stranu, když budu mít chtít klid, což já mám taky rád, tak půjdu někam, kde to zrovna nežije. Ale jasně, to zase záleží na tom, co jsem zrovna jako ochoten. A nebo vybíráš to třeba podle jídla, jako řekneš, ale dneska jo, nějaká... dneska mám chuť na tohle nebo na tohle. Asi Itálie, něco takového. Určitě. Takže tam... To je asi hlavní kritérium, vlastně, když o tom tak přemýšlím. Mm-hmm. Buď mám chuť na tohle a podle toho vybírám, kam půjdu. No. Takže pokud se domluvíte jako čistě na pivo, tak potom rozhoduje tak. Prostě, hele, tohle vyhlášená pivnice. Tak půjdeme pivnice, do pivnice, prostě, přesně tak. Na pivo. Ano, ale pokud půjdeš prostě jako za tím gastronomickým zážitkem, tak si nejdřív řekneš, že chci zažít něco, jako si zažil tady nějaký to několika hodový menu, a pak už si vybíráš podle toho, jo. Nebo... Jak říkáš. A když teda se budeme bavit o tom, o té gastronomii, tak máš rád tu klasickou českou, jako my, anebo tě baví ta Asie třeba, nebo já mám rád Itálie, úplně nebo... všechno, jo? Opravdu. Jo? Jenom snad tu anglickou kuchyni, kterou jsem už dávno objevil, že není teda pro mě úplně, tak tu ne, ale... Co ti vadí na anglický kuchyni? Mě prostě nechutná, nevím. Taková ta klasická anglická kuchyně, aha, opravdu. Aha. A jistě, že třeba v Anglii se dá najít dneska. A ty jsi žil v Anglii, nebo jako máš? Ne, to ne, ale dost často tam jezdím. Takže anglická snídaně? Zrovna snídaně úplně v pohodě, ale jinak vlastně takové ty jejich tradiční pokrmy, tak pokud se zabýváme vyloženě tradiční třeba českou kuchyní a anglickou, tak v tom je podle mě velmi zásadní rozdíl. Českou mám hrozně rád, tu anglickou opravdu ne. Tam prakticky není z čeho vybrat. Fish and chips možná a tím bychom jako skončili. Tak jediný, co tady dělají, je fish and chips, protože jediný, co tady lidem kutná, je fish and chips. Jasný, no. Je to tak. To si trefil na hlavu, no. Ale potom třeba francouzská, tak o tý se vůbec nemusíme bavit, jasně, jo, to je úplně to je gro všeho, ale... Ale Asie, Itálie a takovýhle věci, takže určitě, to tě láká, jo. Já třeba vůbec nejím pici, mě to prostě nic neříká. Aha, já miluji pizzu. Mě to prostě jakoby, já vím, že ta pizza je hlavně o tom, co je na tom těstě, ale mě to je takový divoký, mě to prostě... vůbec nejím hamburgery, to mi taky vůbec nic neříká. Aha, miluji hamburgery. Jo, krásně. Doplním, ale jako třeba těstoviny Itálie, to mě hodně baví. Mě taky, no. A Asie teda, tam mě baví strašně moc. Mě baví jídlo. Já to mám tak, že mě baví prostě jídlo. Jo, a když mám příležitost ochutnat něco nového, tak to prostě ochutnám. Jako i kdyby to byly cvrčci, což už taky ne, že bych se na nich pochutnával, ale jo, prostě byla příležitost, tak chtěl jsem prostě zkusit, jaké to je. Tak... Jaký to bylo? Vizuálně nic moc, ale chuťově vlastně docela překvapivě fajn. Chipsy. Jako jo. Nic, co by tě, jako, tak, ano. Z čeho by ta hlava upadla. No? Tam nejenom o tom, kde se narodíš, ne? Jako, kdybychom se narodili pár set kilometrů vedle, tak nám to přijde naprosto běžná potravina. Určitě. Kdybychom byli v Indii, tak asi se hovězí, tak řekneš jasnou odpověď na tu moji otázku. Je to tak. Ani bych ti nenabít, tak kdyby jsi byl o pár set kilometrů dál, tak zase nejíš vepře. No? Takže, no a... Ale nemáš teda vůbec zábrany, asi jíš úplně všechno, nebo je něco, co bys jako fakt jako nesnět? Zjistil jsem, že třeba chobotnice mi úplně nic neříká. To mě přijde vlastně ničím jako nezajímavé gumové, i když už jsem to jedl na různé úpravy, tak vlastně za ty léta, co jsem jich pár ochutnal, tak jsem k tomu nenašel vztah, k mořským plodům obecně. A takhle, jedz to opravdu tam, kde to jakoby... Jo. To nebylo to, že bys přišel tady, prostě zkusil si kalamáry? Ne, opravdu, myslím si, že různě v Itálii a tak, v Řecku. A to ani krevety a takovýhle věci? Krevety ještě jo. Jo. Pravda, to bychom museli vybrat vyloženě individuální z těch mořských plodů. Ústice, krevety. Nic moc. Jasně. Ale hlavně ta chobotnice, aha, to aha. Jako fakt ne. Aha. Prostě, ale něco, pardon. Co fakt jako nesníš, jako opravdu třeba? Čočku na kyselo třeba.
Jo, ale čočka jako když je k tomu dobrý uzený. Jako OK, ale a okurka, já ji mám prostě zvošklivenou z těch školních jídelen. To je o tom. No. A jako ta u mě skončila bohužel. Aha, aha. Ale třeba ne v polévce, nebo jinak upravená. Když někdo umí upravit na různé způsoby, jako v salátech a tak. Tak ty kolem jsou ty belugy a tohle to jasně, se dělá. Jo. Takže to je v pohodě. Jako. Jenom tak matně vzpomínám, takže jako co opravdu jako ne. Čočka na kyselo, jak se kydla vždycky na ten Co jste k tomu dostávali na škole? Já už ani nevím, já to vytěsňuji z paměti tyhle věci. Vajíčko. Já nemám potřebu zanechávat takže, mozku. Takže jestli koukají paní z Mladoboleslavský školní jídelny, tak pozdravujem. Čočka na kyselo je velký favorit. Vzpomínku mám, ano. Tak ale jsou určitý jídla, který ti v té školní jídelně jako zhnusej. A pak se k ním myslím si, že už to může být dneska lepší, ale no. Za nás... Aspoň v těch školních jídelnách, které já jsem měl možnost navštěvovat, tak tam většinou to opravdu nebylo nic moc. Já třeba jsem taky jako ty luštění moc nemusel po školní jídelně. A potom, když jsme byli na vojně, já byl v kuchyni a udělali jsme si tu čočku na kyselo nebo ty fazole nebo tohle, tak jako fakt hladtě naučí a najednou jsem zjistil, že... Tak, že hladtě naučí, o tom taky vím své, ale zrovna tohle prostě ne. Jasně. Tak teď zase zpátky k tomu, k té kumštařině tvojí. Kde jsi nejdál vystupoval? Nejdál. Teď nevím, jestli je dál Moskva nebo Londýn. Jo. Já myslel, že vystřelíš asi Olomouc. Ne, já vím, že četcem, že jsi Moskva, Londýn. Tak dobře, tak nejdál. Nejzajímavější místa, kde jsi jako vystupoval. Tak to byla zrovna asi opravdu ta Moskva, no. Ne, tak pardon, z těch zahraničních, teda když se ptáš na to nejdál, tak pokud bych měl tyhle ty dvě porovnat, tak asi ta Moskva. Mm-hmm. To je jako nezapomenutelný zážitek v mnoha směrech teda. Kde pak jsi tam vystupoval, jestli se můžete ptát? V kterém divadle? No. To už si nevzpomenu. Na Šťastnom se to divadlo snad jmenuje. A kde to bylo v Moskvě teda? V Moskvě, v centru v Moskvě. Na festivalu divadla, tam jsme ještě byli se školním divadlem s Liskem, s Damu. A vezli jsme představit ruskému publiku jejich ruského autora. Takové nošení dříví do lesa trošičku, ale... A co pak to bylo, jestli se můžeme... Ostrovského les, taková ruská klasika. Jasně. A jak se k tomu takhle člověk dostane? A to já už vlastně bylo to, nevím. Bylo to od školy? To asi zařizovala nějak škola, vyloženě divadelní festival studentský, asi nevím už, přiznám se. To byl zážitek opravdu velmi jako intenzivní. Poprvé, když jsem jel hrát. Jo, ale já jsem asi poprvé jel hrát takhle do zahraničí tehda. Od té doby jsem už byl různě, ale myslím, že tohle bylo asi nejdál. Jinak třeba v Německu, v té Anglii, na Slovensku a tak, ale v té Moskvě to mám umocněné tím, že to bylo tehda poprvé, když jsme jeli hrát někam do zahraničí a ještě navíc do vzdálenější země. Jak jste vystupovali? Jako v jakém jazyce? V češtině. V Rusům. Asi to měli z titulky, já už to nepamatuju, přiznám se, jak tohle přesně proběhlo. Ale ten zážitek byl opravdu zvláštní v tom, okamžitě tam na tebe vlastně tehdy dýchla ta ruská atmosféra, která myslím si jako v dnešní době se projevila naprosto naplno, že ti lidi žijou prostě v úplně jiném světě, v úplně jiných podmínkách, vládne jim strach, vládne jim nějaká svázanost, vnitřní nesvoboda a to tam je cítit na každém kroku. Už tehda, a to je nějakých 12 let zpátky, no, jsme měli pocit, že vlastně jako tam jako možná nás jako každou chvíli zavřou za něco, jenom že se třeba špatně podíváme. Jo. Takhle na tebe to zapůsobilo? Jo, fakt, že jo. Neustále cítil prostě pohledy různých lidí, kteří prostě viděli, že si odjinut a prostě dávali ti to najevo. No. Hrozně zvláštní pocit. A nejvíc svobodnej se cítil takhle v zahraničí? Já v tomhle mám strašně rád právě tu Anglii a Londýn. To je pro mě opravdu město, které žije, tam je možné úplně všechno. Všechno. A tam jezdíš jako pravidelně nebo časy? Během pandemie jsem docela trpěl, že jsem tam nemohl, ale teď už jsem si to konečně vykompenzoval. Jak často se tak ukazuješ v Londýně nebo vůbec v Anglii? Třikrát do roka třeba. Zase ne, že by to bylo každý týden, ale... A jako jezdí tam jakoby turista nebo tam jezdíš pracovně třeba? Jakdy. Teď to bylo částečně pracovně a částečně turisticky. Jinak je to opravdu jakdy a...
Hlavně tam teda jezdím prostě za divadlem, no. To je můj primární koníček, prostě vestenské muzikály a to já prostě miluju a učím se tam v podstatě. A je to o tom, že tam třeba vidíš nějaký muzikál, který potom se snažíš dostat sem do Čech? Málo kdy třeba na tom hlavním West Endu je taková show, kterou já bych si mohl dovolit vlastně sám produkovat. To je opravdu tak vysoký level, že na to jako já nemám vůbec s ničím. Ale je to zajímavý vidět, je na tom ledasco se učit. Spousta věcí se dá najít na West Endu, na různých okrajových divadlech. Tam ano, tam jo. Občas se tam vyskytne něco, co si člověk řekne, to bych vlastně rád třeba i a zvládnul, aha, jo, přivést. Ale takové ty velké show, prostě... A máš to tak, že tam absolvuješ i ty velký show, i ty menší? Jasně, jako? Jasně. Jo? Já rád vidím úplně všecko. No. Aha, aha. Mm-hmm. Takže to je opravdu potom intenzivní nasávání veškerých těch děl a tý. Ano, ano, ano. A inspirace pro tebe teda, abys jako... Je to tak. To je hezký. Kde, nebo do jakého divadla by ses dokázal představit, bys prostě mávnutí kouzelného proutku, jako producent máš prostě neomezenou moc, a co by si přivez do Čech, do kterého divadla, a co by si chtěl produkovat a si tam i zahrát? Co je pro tebe jako fakt jako level úplně top? Já už jsem si těch věcí dost docela splnil, ať to byl právě ten Tik-Tik Boom nebo Nenormální. A od té doby, co jsme skončili s naším spolkem, tak jsem o tom úplně nepřemýšlel. No. Asi bych ti teďka tahal něco vyloženě jako z paty už. Ne, počkej, jako opravdu neomezený. Jako. Jakýkoliv český divadlo a jakákoliv prostě inscenace, jakýkoliv prostě muzikál. Aktuálně mě opravdu velmi, a to už teda dlouho, ale to vím, že se povede někomu jinému tady, už o tom mám nějaký zprávy. Rád přivezl vlastně Dear Evan Hansen, se ten muzikál jmenuje, to je krásná komorní věc. Nepomýšlím asi úplně nejvíc na ty nejspektakulárnější věci, díla. Hrozně mě zaujal Moulin Rouge teď třeba ale určitě znáš slavný film, že jo, s Evanem McGregorem a s Nicole Kidman. Tak není to tak dlouho, co to dostalo divadelní adaptaci, podobu vlastně na divadle a... Takže to by si chtěl prostě... Jako chtěl, ale no ne, to je nemyslitelný úplně. To ale je... já jsem řekl, aby si odhodil veškerý mantinely. OK, tak v tom případě klidně tohle. To jo, jako jo. Kdybych mohl odhodit veškeré mantinely, vím, že nemůžu, ale pak třeba Moulin Rouge, ano. Jo. To je opravdu nádherná věc, spektakulární show, ale zároveň krásný příběh, klasický, romantický. To by tady, myslím, fungovalo. A dovedeš si představit, jako, do který role by ses obsadil? Měl bys tu hlavní samozřejmě? Samozřejmě. A už víš, jako protějšek, kdo by to s tebou zahrál? Ne, nevím, to jsem opravdu, to bych nerad plácnul. Už by si musel odhodit hodně mantinelů. Jako. To tak nevím. A místo aspoň, v kterým divadle si myslíš, že by to slušilo, který divadlo by slušilo takovýhlemu jakoby, kusu? Víš, tam je problém, že typ takovéhle show chce vyloženě jako nějakou stálejší scénu, kde se ty kusy nestřídají jeden za druhým vlastně v rámci jednoho týdne, ale aby to tam stálo nastálo. Jasně. Pak je možné opravdu dosáhnout takového levelu na takové technické úrovni, na takové celkové jako vyhranosti jasně, těch lidí a tak dále. Veškerý podmínky a vybavení a kulisy a tak dále. Prostě, aby myslím si, že aktuálně tímhletím způsobem tady v Praze jede v podstatě jenom Goya Music Hall, kde já už 8 let působím, kde se hraje nastálo jeden titul, který se tam prostě vyberá, třeba 2 roky se hraje jenom jasně, to. Jasně. Ale přestože by to třeba slušelo i hudebnímu divadlu v Karlíně, nebo a tím bychom vlastně asi skončili, protože jinak bychom to nenacpali. No, takže jasně, tak, no. Jasně. Takže takovýhle kus je opravdu už to. Hmm. A máš nějaký vysněný jako divadlo nebo místo, kde bys si jako chtěl fakt jako zahrát a nebo být členem toho... Nemáš. Takže to není jako, že třeba bys si chtěl být člen toho Národního divadla a toho souboru a zahrát si tam... Jistě, že kdyby mi to někdo nabídnul, tak určitě bych o tom silně uvažoval. Jasně. Za každou prací prostě se skrývá něco, co určitě jako nutí člověka přemýšlet o tom, proč by to měl vzít, ale třeba proč by to i neměl vzít, jasně. Ale nemám vysněné divadlo, to ne. Fakt ne? Možná kdysi bych ti řekl něco, dneska už ne.
A ani třeba jakoby, tak, který divadlo za tebe jakoby nejkrásnější? Jako fakt jako, když přijdeš... Architektonicky. Jo, že přijdeš a odevře se ti huba prostě. Tak takových tady je spousta. Ale především těch opravdu klasických už starších domů, jako je právě už ten zmíněný Karlín, Státní opera, Národní divadlo, Běhohradské divadlo. Tvrdí, že Státní opera je jako opravdu úplně jedno z konkurujících divadel po celém světě. Je nádherný prostor opravdu, tam, kam se rozhledneš, tak to prostě... Zpívá se ti líp v nějakých divadlech, nebo jako, víš, jako kvůli akustice, kvůli divákům, kvůli něčemu, jako, nebo zažil jsi nějaký místo, kde prostě si přišel s tím, že se tam zaspíváš prostě a uděláš tu svoji roli a najednou řekneš, hele, tady je to fajn. Říkal třeba Goya, tam si myslím, že asi není špatná, že to tam asi je příjemný, ne, na to, nebo... Je to fajn, ale bez zvukové techniky a bez mikroportu se tam neobejdeš. Jo. To zase není to tak akusticky řešené, aby se to dalo bez toho. Myslím si, že Státní opera jako jeden z mála domů právě pro takové akustické zpívání k tomu uspůsobená je, ale já nejsem zpěvák operní. Já většinou nespívám v takovýchhle velkých domech, zvlášť akusticky, to vůbec ne. To já nejsem vůbec jako vybavený hlasově. I když myslím si, že nějakou částečnou klasickou hlas techniku. Hlas silnej máš, jo, ale neskoušel bych to. Asi by se to úplně nepovedlo. Hlasová technika, na to jsem se zapomněl zeptat a blížíme se do konce, tak abych na to nezapomněl. Ty jsi při svých studiích chodil na nějakou pěveckou průpravu. No je. Linda Finková, jestli jsem ano, dobře, taky, taky. Ještě tam bylo jedno jméno. Co se učitelů zpěvu týče, tak to já jich vystřídal opravdu spoustu. Ať je to v Brně pan Hegner, nebo tady Miriam Javůrková, která mě učila zpěv na Damu, potom soukromě Linda Finková, taky Pavla Fendrichová. Pavla Fendrichová, přesně tak. Tak tu ty mám jako to. No. Takže už si věděl, už na Damu si věděl, že tvoje cesta povede hlavně jakoby i to zpívání. To... Já už jsem se ještě před Damu chtěl hlásit na muzikálové herectví na JAMU do Brna, jasně, ale tam mě nevzali, protože ten rok, který jsem chtěl dělat přijímačky, neotevírali a nepořádali přijímačky. To ono občas tak bývá, že vynechají a jeden rok si prostě dají pauzu s tím. Rozumím. Tak jsem se přihlásil na Damu, přece jenom já jsem měl taky zkušenost z Městského divadla v Boleslavi, kde je činoherní soubor s činohrou a měl jsem jí rád a mám jí do dneška rád. A na tom se nic nezměnilo, takže jsem zkusil štěstí na činoherní herectví a tam mě vzali. No. Jasně. Tak. Takže proto si absolvoval další vzdělávání z tvýho pěveckýho hlasu, techniky a tak dále, aby si... Je to tak, no. Je to tak. Krásný. Tak hele, prošli jsme asi celým de facto příběhem, celým tím životem. Bylo to rychlý, krásný. Já bych na závěr určitě chtěl zase poděkovat klukům z AC Production, že se jim to povedlo. Že jsme nezůstali ani bez zvuku, ani bez obrazu. Musím teda mluvit víc na mikrofon, už mě tady napomínají, že sice jsem je hezky pochválil, ale čumím na nějak debil. Asi bych ti rád předal nějaký maličkosti, které máme pro každého hosta, jestli mi kluci z produkce podají takový malý pozornosti, co potom máme připravený. A to jsem natěšen. Jeden z našich majitelů, jak jsme ho dneska viděli nahoře na Salonicích, tak mi udělal takový malý merčík, takže... Byl jsem na pivu s pantátou výčepním a přežil jsem! No, vzhledem k tomu, že jsme v těch hodinách a navíc máš ještě nějaký pracovní povinnosti, tak by bylo divný, kdybys nepřežil takhle malou dávku, ale určitě se to někdy můžeme i nahradit. Je to skvělý, děkuju. A tady ti nám voznáček Štamgasta, když ho budeš mít kdykoliv u sebe a přijdeš sem třeba i z divadla, ze zkoušky a tak dále, tak dostaneš 10% slevu a ta tady není úplně malá. Takže jenom taková malá pozornost. Děkuju ti moc za to je velká pozornost, já moc děkuju. za dnešní povídání. Já bych chtěl uvíct dalšího hosta. Dalším hostem bude Šimon Bylina, herec, muzikálový herec, spisovatel, muzikant, režisér. Nejvíc ho asi v současné době znáte ze seriálu TV Prima Zoo, kde hraje roli háďáka a navíc hraje v muzikálu Branický zázrak, který spoluautoři jsou Jan Svirák a Marek Tomáš Klus, takže to bude náš další host. No a závěrečný slovo vždycky dávám hostovi, takže nějaký poselství, něco, co je tvoje myšlenka, co je tvoje krédo, tak jestli se tak rozloučíš s hostama a uzavřeme to naše povídání. Já to uzavřu velmi stručně, popřeju nám i vám hodně zdraví, štěstí, klidu a míru, prosím vás, hlavně míru. Jako hlavně mě.
Všem. Hlavně Míru. Míru Výčepního. tak děkuji moc, na zdraví. Díky moc. Díky Tome za tvůj čas. Já díky.